My se podíváme na další zápasy. Nejprve zamíříme do Ďolíčku na utkání Bohemian Zlín, respektive na moment, kterým se možná lehce nechala zmást kolegyně Tereza Kubíčková. Máme za sebou víkend otců a jí to tak nějak jako seplo v hlavě, když se k ní blížil dobře vypadající trenér. To je v rámci toho, jak oni tomu říkají, týden otců, čau. No to já jsem dědeček teda, já nejsem otec, já jsem dědeček. Ale to nevadí, no, to byla pěkná lichotka, náhodou, jako to bylo od vás dobrý. No. Je to štramák. Je to štramák, ale mám pocit, že teď prostě působí nějak sympatičtěji obecně Pavel Vrba než dřív. Asi to z něj spadlo nějak, já nevím teda úplně přesně co, ale... Hlavně, aby nespadnul on. Ale to se taky může stát, ale je v pohodě, tak já nevím, taky už mu není ani 50, už je starší, je to dědeček, tak já si myslím, že taky vidí, že jsou důležitější věci než fotbal a že si je užívá. U vás byl taky v Baníku? Každý prostě v určitém věku dojde do klidu. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.